Láďa Kroužek. Jak se máš, Láďo? A ty? Já jsem dobře. Hele, ty máš nějaký nový tváře. Prosím tě, ty vybíráš chlapce do kapely kvůli vlasům, nebo taky u něj hrát? Mě bys asi nevzal, jeď. Co? Před chvilkou ses mě už ptal, ty bys musel. Jak musel, jo? Kdybys chtěl teda. Nezlobíš se, když taky nechám ho prohovořit, že by se mi třeba představili, nebo divákům spíš, a jak, na co hraješ, jo? Vítek Fiala, hraju na basu, čau. Čau, a ty? Kaja Šíhredu, buben. No, Petr Hennig, ten... Já už jsem známější. No, tě Bůh. Měli bychom něco říct, čas letí. No, Láďo, povídej, tak co s novou kapelou budeš dělat? Já bych s novou kapelou chtěl jezdit v tom tvým mikrobusu, co jezdíš teď, jak tam máte ten telefon a ledničku. A to spolu podvedeme později. Potom bych chtěl mít pult a studio jako ty. A v závěru program, který máš v televizi, bych na starý koláky chtěl mít. No. Ty jsi závistivý, já jsem chtěl, abys mě řekl, co s tou kapelou budeš dělat. Já myslím, že mi řekne, že nejsem skromný, jo. Ale ty si řekl závistivý, já myslím, že ta závist to není. Ale řekl bych teda, že spolupracujeme teda všichni na nový desce Zákon džungle. V Bartoně tu nemáme, tam jenom prázdná židle. Jarda je z Moravy. A teď asi chytá ryby, odjel do Finska, tam se brodí v těch vysokých gumákách. Nezlob se, že tě přerušu, mě zajímá taková věc. S novou kapelou to bude tvrdší, měkčí, jaký to bude? Něco jako Olympik novej, no. Jo. To je teda zajímavý. To si nedovedu představit, no. Já jsem si to taky nedovedl představit, ale potom, když jsi mě teda zavolal, že mám přijet na vokálech zpívat, tak jsem si to dokázal představit a byl jsem z toho, dá se říct, nadšen, a všude, kde jsem chodil, jsem vyprávěl, že ta nová olympická deska je super, jo. No. No to skvělý, neříkám, jo. Protože tu teď stojíš, ale protože si to myslím, jo. Ale tak víc už není, neříkej, to už by se všechno zkazilo, já jdu dál. Já jdu za skupinou.